Pěkné dobré ráno, lidičky. Máme tady dáreček od Vevoru. Takže jako obvykle, jo, odkaz na Vevoreček pod videem a se slevovým kódečkem. Kódeček je samozřejmě na všechno od Vevoru, takže pokud použijete můj slevový kód, pomůžete tím i mně, mému YouTube kanálu. Jdeme si to rozbalit, jdeme si to představit, měl by tam být bufíček, zima začíná a já potřebuju bufík tady, tak ho zkusíme rozbalit, zprovoznit a předvést. Takže vy se pohodlně usaďte, sledujte a já budu pracovat na rozbalovačce. Takže rozděláme si krabičku a zjistíme, co je obsahem balení. Návod si samozřejmě přečteme, prostudujeme a pokračujeme dále do vozu. Co to tu máme? O, nějaká mřížka. O, nějaká uchytka na mřížku. Tak si to tu dáme na bok. Miralon. Pane Miralon. A už nám to leze. Už nám to z té krabice leze. Už nám to leze. Dělejte se, lidé dobří. Tak to nám to pěkně Vevoreček poslal. No. A tady je ještě nějaké přísluško. Tak se tomu pověnujem. Tady ten otvor vypadá, že by mohl být tady na to. Skoro téměř. Že se to prodlouží a tady budete mít vlastně někde regulovatelný ofuk. Tak uvidíme. Mrkneme na návod, sestavíme to a oživíme to. No, takže bufíček jsme spustili, aby se nám vypálil pěkně. Vidíte, že vůbec to nedýmí ani při prvním zapálení nic. Žádný prostě dým, žádné spaliny. Jo, to musím jakože... Jo, téměř žádné spaliny. Samozřejmě to vydává nějaký hukot, jo, tak ale s tím se počítá. Tady máme obslužný displej, kde vlastně akorát můžeme zmačknout vlastně tlačítko manuál, kde si nastavíme teplotu. Jo, tady si nastavujete teplotu, vidíte kolik je tady. Je tady teďka asi 10 stupňů bych řekl, Celsia, jo, venku, to by tak odpovídalo. A tam mám teď nastavené 25. Jo, takže nastavím třeba 30 a zmačknu M-ko. A to skočí potom na automat a jede to v automatu. Jinak výborně nám funguje ten klíček. Tady toto, jo. To je úplně luxusní. To když já vlastně zapnu a vypnu, tak se vypne bufík. A to jsou hodně daleko od budovy, jo. Když jsem s tím ovladačem jsem to zkoušel. To znamená, že jo, stál jsem tamhle někde, a tady jsem to v pohodě, jo, na dálku zapl. Takže uvidíme, jak to bude udělané, ale zřejmě se provrtá přes zeď díra a výfuk se vystrčí ven a tím by to bylo vyřešené. A chci to dát tady do garáže, kde to bude primárně fungovat jako topení. Takže teďka mě jde krásně horký vzduch, úplně vřelý s tama. A jede to na plný CRS, na plný výkon, aby se to vypálilo, no ale nic se tam nevypaluje, úplně horký vzduch i z výfuku, a i z krabice a žádný kouř, žádný dým, takže v podstatě malinko to jde cítit, ale úplně malinko, tak to nechám tady trošku venku, ať se to prohřeje a potom, až se to prohřeje, tak to nainstalujem dovnitř a ještě do videa pak vám dám tu instalaci. Tady je dobré, že máte stav nafty a vidíte, kolik tam máte nafty, jo? My tam máme teďka asi v hladině tady, já nevím, půl litra. Ani jsme to tam neléli, protože jsme nevěděli, jak to bude fungovat. Tady si to přisává vzduch, tady máme přisávání vzduchu, zatím vyhozené tady dozadu a
to je tak všechno. Jo, napájím to zatím takovýmto spínaným zdrojem. Ten jsem měl momentálně volný, ale ono, jsme se dívali do toho papíru a když my se podíváme do toho manuálu, tak tady je vlastně náročnost toho zdroje 12 V 40 W, což si myslím, že je úplně v pohodě, jo, že to utáhne kdejaký malý zdroj, takže my si tam potom dáme napevno nějaký krásný zdroječek. Takže teď to nechám chvilku šepolit a za chvilku se ozvu. Tak to vypadá, lidé dobří. Tak uvidíte, jak já jsem to vymyslel. Vymyslel jsem to tak, že jsem tam dal 4 nohy, použil jsem jokl, tady jsem to dole bliknul k sobě, ať máme nožičky, tam je matička vlastně, tak se to pěkně svázalo, udělali jsme to nožičky, tady jsme takto krásně vyohýbali ten výfuk, tady jsem použil sice úplně jiný díl, ale použil jsem to na uchycení toho nasávání vzduchu. A tady potom bude deska, na které bude ten napájecí zdroj. A přijde to tady. A tady vidíte, bude otvor, kterým projde ten výfuk už z garáže ven. Já teďka to dám tady asistentovi, mě to podrží a já vám přesně ukážu, jak to tam bude. A ten výfuk, jo, tak přes ten se dá normálně hledět. Jo. Nevím, jestli tam vidíte tu díru, ale je tam díra. Takže ten výfuk tam na konci, ten může být klidně venku. Takže já to vezmu celé. A tady je to naplánované. Tady je to naplánované, že to bude někde tady v tomto místě a zasuneme to směrem dozadu, až ke zdi. Jo, tam bude akorát nasávání, až u zdi to bude. Protože tam prostoupí ten výfuk tou zdí. Takže tak to tady krásně bude v garáži pěkně zabudované. Ještě vám to potom ukážu, jak to tam bude krásně zabudované, ale to, až to zabudujeme přes zeď a pustíme. Tady jsme to museli svařit. Protože ten výfuk jako takový byl krátký. Takže my jsme si ho trošičku prodelili. A máme výfuk až ven. Takže teď to tam nainstalujeme, zapojíme a vy uvidíte, jak jinak stříbrem, jo? Stříbrem jsem to svařil a hořáčkem jsem to svařil úplně v pohodě. Je to papír, prostě je to papír. No, lidé dobří, to jsme to tak zabudovali, jak vidíte, moja 1500 HF už je zaparkovaná. A tady my už to máme pěkně hozené ven a my si to vyzkoušíme. Dali jsme tam poličku, aby jsme na tu poličku mohli dát zdroj. Takže zdroj bude tady na poličce a bufíček bude pěkně bufat tady. Tak my uděláme test, jo? My uděláme test, kolik je tady stupňů a zkusíme to vytopit, za jak dlouho se to vytopí a uvidíme. Ještě ten výfuk vám ukážu. Jo, a další taková poznámka. Ten výfuk nemůže být do vrchu, protože do něho by napršelo, tam by to zamrzlo a bylo by to v prdeli, takže výfuk nesmí být do vrchu. Když tak výfuk, ať nesměřuje do vrchu, ať vám do něho nenaprší. Tak a máme tady finále a rozřešení zápletky, takže bufík máme už na místě, už máme elektroinstalaci, už máme výfuk, jak jste viděli venku. No a teďka vlastně tady já zavřu garáž, jo, a na dálkové samozřejmě pustíme topení. Podívejme se, kolik je v garáži nyní stupňů a vidíme, že je tady nějakých takových dobrých 14,5 a půjdeme se tady podívat po 10 minutách. A potom třeba po dalších 20, to znamená po 10 minutách, jestli to něco udělá. A potom po té celé půl hodině od začátku, vlastně po 20 minutách od té první kontroly. Tak, takže teďka zapínám bufík, jo, tlačítkem. A 10 minut tom dáváme. A uvidíme, co to udělá po 10 minutách provozu a pak po půl hodině.
Nastavili jsme to na automat 25 stupňů, aby tam bylo. Tak, 10 minut nám uplynulo. Jdem to zkusit po 10 minutách, jestli to pohlo s teplotou. Takže já tady otevřu, vletím sem. A jdem na teploměr. Tak se dívajte, jo. Skočilo to o 5 stupňů a to 10 minut tady jede. Jo, to tady jede 10 minut. Jo, vrata jsou zavřené. Vytápíme garáž a po 10 minutách to skočilo o 5 stupňů. Tak my přijdeme za půl hodiny a uvidíme. Jo, je to nastavené. A to je zbytečné vlastně za půl hodiny. Je to na 25 stupňů. Takže nám stačí, když tady půjdeme za těch 20 minut. Jo, aby to byla půl hodina dokopy. Za 20 minut přijdem a zkontrolujem. Jo, tady nám to jede na velice malý výkon, vidím, jestli to je ukazatel výkonu, jakože je. A krásně nám to tady frčí zdroječek taky, takže horko jde až sem. Takže není problema, není o čem. Frčí to jako blázen. No a jdeme po vlastně dalších 20 minutách, což už je 30 minut od toho, co jsme to pustili. A uvidíme tady, jak to v garáži vypadá. 21 je tady, jede to 30 minut a je tady 21. Takže my jsme ještě vyparkovali auto, ještě jsme tady tak 4 minutky šachovali, jo? Než jsme tady trošku uklidili, vyhodili všecko ven, tak jsme tady šachovali. A tady vidíte, tam naskočili hodiny, 12 hodin a 36 minut, jo? Protože my jsme hodiny nenastavovali. Ty hodiny nepotřebujeme, aby tady byly nastavené. Takže 36 minut, 21 stupňů je v garáži a vesele si to tady frčí. Takže já to nechám jet celkově 45 minut a pak to asi ukončím, pak to vypnem. Už je tady 21, jo, ale se to nahoru. Dobré je, že teploměr je úplně na protější zdi, tak je od toho dostatečně daleko. A je tady teplučko v té garáži, dá se tady krásně teďka něco svařovat, něco dělat. Takže když nepájím, neletuju, tak dělám tady. Mám tady spousty věcí, mám tady svářičku, mám tady rozbrušku, mám tady prostě motorovou pilu tady. Mám tady prostě hodně věcí a mám to tady rád, prostě rád tady bastlím. Takže tady mě děda naučil spousty věcí, můj tata. Takže o tom to je. Dobrá, lidé dobří. Tak já ještě než budu odjíždět s tadyma, tak to ještě za těch 45 minut celkového času natočím. A jinak je to úplně super. Klaplo to hned na poprvé, jednoduchá montáž, úplně jednoduchá montáž. Máte to smontované za 5 minut a stačí zmačknout tlačítko on. To je všechno, tady prostě to je úplně značka ideál. Perfektní. Jo, ještě jsme vymýšleli, jak tam budeme nalévat naftu, když to máme zaparkované tady pod tím, ale úplně lehce. Máme trichtýř a od toho trichtýře máme gumovou hadicu. A normálně se ta nádržka doleje. A právě, že když vyndáme ten košík, tady za tou zástěrou je takový červený košík, tak když se vyndá, tak tam jde krásně vidět, kolik tam té nafty je, takže si můžeme zkontrolovat stav. Takže všechno jsme vychytali, vyšahali tak, jak chceme a jsme spokojení, úplně maximálně. Původně jsme to chtěli až tady nějak, tady přesto, že bude polička až nahoře, tam jak býval dřív komín, tady bývaly dřív kamna a dřív tady býval komín, ale to my na zimu ještě utěsníme a komín nepotřebujeme, komínek máme výfuk ven. Takže krásně a nějak to ani nehučí. Myslel jsem, že to bude hukot jako blázen, ale teď od toho stojím tak 2 metry. A když to tak poslouchám, tak je to úplně v pohodě snesitelné, a i kdybych tady celý den byl. Žádný veliký fičák to není. No a tady v tom manuálu máte potom aplikace. Je tady QR kód pro iOS a nebo pro Druida. Takže si stáhnete aplikačku, ono to tady pak nejde moc vidět, tady ty obrázky, ale budete to ovládat přes tu aplikačku. A to my si taky vyzkoušíme, zkusím udělat screen obrazovky. Takže jsem to vypl, dá se to zapnout, vypnout aplikací,
Dá se to potom zapnout, vypnout ovladačem. Ideální je to mít na automat, 25 stupinků, jenom dáte on, off a na nic nehrabat. Po případě si jenom přidáte, uberete. Takže doporučuji používat ovladač. Aplikaci moc nedoporučuji. Přestože aplikace tam je, tak je na Bluetooth, takže musíte být stejně v dosahu Bluetooth. Kdežto tento ovladač si myslím, že má daleko větší dosah. Tak ten jsem zkoušel až z baráku a bez problémů funguje. Takže na pohodičku, tady se to naťukne a je tady v garáži 25 do půl hodinky. Takže v zimě to bude možná delší interval malinko, ale to vůbec ničem nevadí. Tak, já bych vám poděkoval za zhlédnutí videa samozřejmě, za komenty, za hejty, za lajky, za donaty, za všechno. A uvidíme se u dalšího pěkného videa na mém YouTube kanálu. Mějte se lidi a čus.